Dobrý den, hezký podvečer. Vítejte u dalšího webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dneska se zaměříme na přírodopis a také digitální kompetenci. U dnešního webináře projektu SIPO vítám Jaroslavu Ševčíkovou. Dobrý den, krásný podvečer. Dobrý den. Vy působíte na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého a věnujete se didaktice přírodovědného vzdělávání nebo didaktice přírodních věd vlastně pro všechny úrovně, pro mateřskou školu, základní i střední školu. Ostatně vy jste učila dlouhou dobu na základní škole přírodopis a také učíte teď aktuálně na střední škole. Takže ten zásah je opravdu široký. Jak bym spolupracujete také právě s Národním pedagogickým institutem České republiky, konkrétně u jakých aktivit? Tak převážně se podílím na práci Národního kabinetu přírodovědného vzdělávání, kde momentálně pracujeme na modelu podpory, to znamená děláme takové teoretické zázemí pro tuto problematiku, ale zabýváme se také metodickou příručkou, což dělají kolegové No a potom pracuji také v krajském kabinetě a e, přírodovědného vzdělávání a i v oblastním kabinetě u nás na v Setínsku, e, což vlastně je ta nejhezčí práce, protože to je setkávání s kolegy, spolupráce, výměna zkušeností a tak dále. My máme radost, že jste si udělala čas i na webinář projektu SIPO a budeme se zabývat právě přírodopisem a digitální kompetencí. Jak to jde vlastně dohromady? Co by si posluchači dnes měli z vašeho webináře odnést? Co je ta hlavní myšlenka, jaké jsou mm -hmm. informace? Z mého pohledu ten webinář byl připraven zejména z toho důvodu, abychom až budeme připravovat nové rámcové nebo nové školní vzdělávací programy podle právě toho upraveného nového rámcového vzdělávacího programu se s tou revizí informatiky, tak abychom si uvědomili, že vlastně všechny ty hodiny, ty hodinové dotace, které jsou tam dány, nemusí takzvaně odpracovat informatik, ale můžeme si je právě rozdělit v rámci základní školy. Do těch jednotlivých předmětů. Dnes bych chtěla upozornit kolegy na to, jak je to možné právě do přírodopisu, ale třeba i do fyziky chemie. S tím, že pravděpodobně budou mít pocit, že hovořím o tom, co běžně dělají a znají a to bude samozřejmě v pořádku, protože je jenom důležité, aby se sešli nad tím novým školním vzdělávacím programem a aby to dali společně dohromady s těmi informatiky a začlenili si to právě do svých školních vzdělávacích programů a pracovali na tom i nadále. Takže nějaká inspirace tady bude, ale půjde i o takové trošičku to teoretické zázemí. Tak já přeji vám i všem ostatním, ať se to začlenování digitální kompetence právě třeba do přírodopisu daří. Ještě jednou za projekci děkuju, předávám slovo a všem přeji krásný podzim, ať už v učebnách, anebo třeba v přírodě. Také děkuji. Já vás teda vítám a zdravím u dnešního webináře kde bych se s vámi ráda právě podělila o zkušenosti této problematiky, o to, jakým způsobem začlenit tuto problematiku do nových školních vzdělávacích nebo do nově upravených školních vzdělávacích programů. V anotaci bylo předpokládáno nebo nabídnuto, že půjde víceméně o takové zamyšlení a inspiraci, případně nějaké podněty, jak potom profilovat a rozvíjet digitální kompetenci v v rámci těch nových školních vzdělávacích programů, které teda vzniknou na základě této revize. Asi všichni jsme zaznamenali, že právě 1. 2. roku 2021 byla opatřením ministra zveřejněna tzv. malá revize, tak jak my ji říkáme. Vy k ní najdete samozřejmě spoustu informací na stránkách Národního pedagogického institutu i právě v projektu SIPO asi také víte, že základní školy se mohou zapojit nebo mohly zapojit už od letošního září, ale povinnost nám e, nastává od 1.9.23 ve všech ročnících prvního stupně základních škol a od 1.9.24 zase na druhém stupni základních škol. No a tomu samozřejmě bude jednoznačně předcházet to, že si musíme připravit školní vzdělávací programy, že se musíme zamyslet právě nad rozložením toho učiva nové informatiky i do jednotlivých předmětů, protože v samotné informatice by se to pravděpodobně nedalo obsahově všechno zvládnout. I když určitě budou existovat školy, které to postaví čistě na té problematice informatiky. Tady bych možná upozornila, že můžeme očekávat i další revize, což je asi logické, protože všichni asi víme, že rámcové vzdělávací programy, i když jsou rámcové, vznikaly už před více než 20 lety, potom teda vstoupily do praxe. Po vydání školského zákona v roce 2004, ale to neznamená, že se na nich už několik let předtím nepracovalo. Takže je asi logické, že i když jsou rámcové, tak k nějakým změnám došlo za těch 20 let a že je logické, že tedy dochází i k změnám těchto rámcových vzdělávacích programů. Vidíte, že více najdete na stránce, která se jmenuje revize.edu a určitě doporučuji, abychom si tam, nebo abyste si tam některé z těch věcí pročetli, protože si myslím, že je tam vlastně i vysvětlení toho, proč dochází k těmto změnám. Nejedná se teda jenom o vlastně to, že by tam byla přidána další kompetence, ale jedná se vlastně o změnu obsahu celé té vzdělávací oblasti. Dříve se jmenovala informační, nebo dnes se ještě jmenuje informační a komunikační technologie, přejmenováno na informatika je rozčleněna do čtyř tematických okruhů, které mně osobně jsou velmi sympatické a zdá se mi to velice dobře udělané, i když nejsem informatik. Je to vlastně tematický okruh data, informace a modelování, tematický okruh algoritmizace a programování, další, ten třetí, jsou informační systémy a čtvrtý, digitální technologie. No a z toho vlastně z toho učiva, které vyplyne, nebo výstupy, závěrečné výstupy v té informatice a učivo, které, kterým budou naplňovány, tak vlastně vyplynula takzvaná digitální kompetence která patří nebo je zařazená mezi klíčové kompetence. Z mého pohledu je velice úzce provázaná právě s kompetencí k učení, ale také s kompetencí k řešení problému, ale i s kompetencí komunikačního, protože samozřejmě i informační technologie a informatika jako taková je hodně o komunikaci. Možná bych chtěla na začátku vyvrátit takový mýtus, který panuje v terénu, mezi praktiky, mezi které se samozřejmě také počítám, protože v současné době mám plný úvazek na střední škole a zabývám se touto problematikou. Klíčová kompetence není žádný předpoklad, nebo něco, že si žáci dokáží něco vyhledat s pomocí Google nebo internetu nebo jakýchkoliv jiných zařízení, ale a technologií, ale je to vlastně souhrn vědomostí a dovedností a postojů, které vzejdou z učiva v daném oboru, v daném předmětu, vyučovacím a jsou důležité pro osobní rozvoj a uplatnění každého člena společnosti. Ale podstatné tam je to, že je to ten souhrn těch vědomostí, dovedností a postojů ale samozřejmě je tam také nějaké očekávání do budoucna. To znamená, že když budujeme a pěstujeme a prohlubujeme v žácích klíčové kompetence, její jednotlivé obsahy, tak nejde jenom o to tady a teď, dneska, to, co víme, ale jde vlastně i o vzdělávání pro budoucnost, aby si prostě dokázali poradit s tím novým, co přichází do našeho života a do našeho světa. Takže to je to důležité, co si myslím, že bychom si měli zapamatovat, že klíčové kompetence opravdu jsou podstatnou složkou našich rámcových vzdělávacích programů a samozřejmě potom potažmo i školních vzdělávacích programů a jsou naplňovány skutečně vzdělávacími obsahy. Nikoli v nějakým předpokladem, nějakou schopností si dokázat najít odpovědi na jednoduché otázky. Tak, ty digita, digitální kompetence, já jsem mi trošičku zkrátila, ale možná by bylo důležité si na začátku trošičku osvětlit, k čemu ona směřuje. A znovu připomínám, nesměřuje jenom k tomu jenom díky obsahům výuky v informatice. Takže z jedním z předpokladů je, že žák bude ovládat běžně používaná digitální zařízení, aplikace a služby a využívá je pro své učení. To je tam podstatné. Využívá je pro své učení, Nikoliv, že na ní hraje hry nebo si vyhledává nějaká zajímavá data nebo si lepí fotky na Instagram nebo cokoliv dalšího, aniž bych toto chtěla spochybňovat, ale pro nás je důležité, že žák má tyto aplikace a tato zařízení využívat pro své učení, pro zkvalitnění efektivitu svého učení. Jedním dalším z výstupem má být, že žák samostatně rozhoduje, které technologie jsou pro jakou činnost vhodné, jaký problém mu vyřeší. To znamená, že by měl přijít právě v různých předmětech do styku s informačními komunikačními technologiemi, zařízeními, aplikacemi a měl by dokázat rozhodnout, které z nich kdy nejlépe a nejefektivněji využít. Což určitě není jednoduché ani pro učitele, i když samozřejmě všichni nějakým způsobem uh, už dosahujeme, řekla bych, lepší digitální gramotnosti než třeba před distanční výukou, protože ta nás teda přinutila udělat velký skok v mnoha věcech. Další výstup je, že žák získává, ale také vyhledává, posuzuje a zpravuje a sdílí data. Další, že vytváří a upravuje digitální obsahy a kombinuje různé formáty těchto digitálních obsahů. Dalším výstupem, že se vyjadřuje pomocí digitálních prostředků, což žáci určitě umí, ale tady stále myslíme na vzdělávání, myslíme na výuku, na učivo a vlastně na to, na ty vzdělávací obsahy, které se týkají školy, Žák chápe význam digitálních technologií pro lidskou společnost, žák zhodnotí přínosy digitálních technologií, ale samozřejmě na druhou stranu také dokáže nějakým způsobem pojmenovat negativa, které nám mohou do života přinášet. Nicméně my víme, že digitálních technologií už se zbavit nemůžeme, že to nedokážeme, že náš život je digitálními technologiemi poznamenaný velmi intenzivně a bude samozřejmě i nadále, a bude se to asi zvyšovat, ten, to množství těch digitálních technologií, které budeme muset využívat. Žák předchází situacím ohrožujícím bezpečnost v souvislosti s využíváním digitálních technologií, což je také velice důležité a nedbá se na to vždycky dostatečně. No a žák sdílí informace v digitálním prostředí eticky. To eticky, jak vidíte, jsem zdůraznila, a je to také jeden z velice důležitých aspektů, na který bychom měli apelovat a stále je žákům připomínat. Tak to jsem prošla jakýmsi způsobem ten výstup těch digitálních kompetencí, by, kterých by žák měl dosáhnout. Samozřejmě nejenom prostřednictvím učiva informatiky, ale také všech dalších vzdělávacích obsahů v rámci celé základní školy, veškerého učiva, které které vlastně se s ním setká v rámci výuky. Připravila jsem tady takovou tabuličku tabulku, na které vidíte očekávaný výstup rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, kdy tam máme vlastně jeden z výstupů přírodopisu, vpravo je ukázka doporučeného učiva. Tím chci jenom upozornit na to, že vlastně rámcový vzdělávací program nám sice jakým si způsobem poskytuje výstupy, povinné výstupy v devátém ročníku základní školy, Jedním z nich je ten, že žák rozlišuje základní systematické skupiny rostlin a učuje jejich význačné zástupce pomocí klíčů a atlasu. No a vpravo máme ukázku, že vlastně toho učiva nám příliš mnoho ten rámcový vzdělávací program nenařizuje, že my si to učivo sami vkládáme do školních vzdělávacích programů a my sami učitelé, odborníci anebo učitelé v rámci metodických združení si tam vlastně vkládají učivo konkrétně učivo, kterým budou naplňovat ty výstupy. Vy víte, že tento výstup nemusíte naplnit jenom v jednom ročníku, že ho můžete naplňovat ve více ročnících. A proč jsem vybrala tento výstup? No právě proto, že on je úplně typickou ukázkou toho, jakým způsobem vlastně můžeme začlenit ty digitální technologie do problematiky přírodopisu, protože Tady není nikde napsáno, že ty klíče, atlasy, encyklopedie a další zdroje informací, podle kterých bude žák se učit rozlišovat různé skupiny rostlin, že musí být tištěné. My dneska víme, že mnohem jednodušší, pohodlnější je používat online anebo vlastně sdílené přes internet. Takže Tady toto je zrovna třeba jedna z ukázek, kde můžeme opravdu velmi aktivně s těmi žáky se propojit do té oblasti informatiky a rozvíjet jejich digitální kompetence. Samozřejmě zase není to úplně. Jednoduché a jednoznačné je třeba právě ty obsahy propojit, těch jednotlivých předmětů. Už nebudu mluvit ani o vzdělávacích oblastech, ale budu mluvit o těch konkrétních předmětech, to znamená předmět informatika a předmět přírodopis. Je třeba si prostě sednout vyučující informatiky, vyučující přírodopisu a probrat si, které vlastně jednotlivé výstupy si můžeme vzájemně pomáhat nebo vzájemně vypomoci naplňovat právě svými obsahy výuky. To znamená, jak je propojit, jakým způsobem se do toho nějakým způsobem začlenit, zapojit. A je to teda hlavně o té spolupráci, která, jak si vzpomínám, tak třeba při prvním zakládání Nebo vytváření těch školních vzdělávacích programů nebyla až tak aktivní. Byl třeba jeden pověřený koordinátor, který vlastně vzal ty obsahy, nějakým způsobem je překlopil a učitele se k tomu až příliš, ne, nemluvím, že všude to tak bylo, ale na některých školách až příliš nevyjadřovali. To znamená, bylo to přizpůsobené, dejme tomu, nějaké konkrétní učebnici nebo nějakým konkrétním výstupům a nepracovalo se s tím příliš. Takže teď máme třeba, Novou možnost, dostáváme novou šanci propojit se vzájemně, vyučující jednotlivých předmětů, které vypadají i jako kdyby k sobě nepatřily, ale můžeme zjistit, že k sobě mají celkem blízko, když si vlastně pročteme ty jednotlivé výstupy, kterých máme dosahovat podle standardu. Možná někteří z vás teď namítnete, že některé z těch výstupů nám byly seškrtány právě tou revizí informatickou. Tak já bych chtěla upozornit, že právě revize. Ostatních předmětů vzdělávacích oblastí teprve přijdou. A přijde i revize přírodopisu, fyziky, chemie, ale také dějepisu, občanské výchovy nebo výchovy občanství podle toho, jak máte ten předmět nazvaný. Takže s tím prosím počítejte, že ty revize by mohly přijít nebo měly podle očekávání přijít ještě dříve, než budete muset povinně začlenit tu informatickou revizi do svých školních vzdělávacích programů. Takže abyste třeba nedělali dvakrát zbytečně úpravy v rámci na základě změn v rámcových vzdělávacích programech, abyste že jste nedělali úpravy svých školních vzdělávacích programů, tak ještě chviličku vyčkejte, sledujte právě ty stránky revize a nebo stránky Národního pedagogického institutu, po případě ISIPO a sledujte, kdy prostě vejdou v platnost a budou vyhlášeny další revize, protože ono by bylo ideální si na to sednout, až prostě budeme mít všechny podklady v ruce, abychom nedělali věci dvakrát. A teď už teda konkrétně k tomu, jakým způsobem je tedy možné naplňovat očekávané výstupy přírodopisu a oboru informatika propojeně a jak tím vlastně posilovat nebo vytvářet právě ty, tu digitální kompetenci nebo ty digitální kompetence našich žáků. A asi je pro nás všechny důležité, abychom si uvědomili, že by to mělo mít nějaký smysl. To je asi podstatné, protože pokud člověk dostane nějaký pokyn nebo nějaký příkaz a není vysvětlen, tak v něm ten smysl těžko nacházíme. Sami to znáte, řeknete žákům, po chodbě se neběhá a žáci prostě stejně budou běhat, ale když jim vysvětlíte, z jakého důvodu zrovna teď v určité části nemají běhat, tak většina z nich to pochopí a začne o tom přemýšlet. A myslím, že my učitelé to máme stejně, že pokud nám někdo nabídne nebo dá nějaký příkaz nebo pokyn a nevysvětlí ho, takže je velice těžké se s tím nějak smířit, protože o těch věcech přemýšlíme a e, chce se nám i trošičku rebelovat občas, že? takže to hodně u té informatiky zaznívalo. E, já si totiž myslím, že když se nad tím ale zamyslíme, tak si uvědomíme, že ten smysl tam je a že je opravdu i smysl propojovat to právě do těch jednotlivých předmětů. A jak říkám, většina z vás stoprocentně v rámci přírodopisu využívá a prohlubuje vlastně žákovou digitální kompetenci nebo žákovi digitální kompetence a dělali jste to ještě dříve, než byly popsány v té revizi toho rámcového vzdělávacího programu. Ale chce to opravdu provést důslednou. Didaktickou mezipředmětovou analýzu těch obsahů a těch závěrečných výstupů a domluvit se na postupech, kterými je můžeme nějakým způsobem naplňovat tak, aby to dávalo smysl i tomu informatikovi, i tomu učiteli přírodopisu a samozřejmě, aby to bylo um, stravitelné a smysluplné i pro toho žáka. Ideální je propojit přímo ty očekávané. Výsledky, které který se vlastně které se promítají do té digitální kompetence a nachystat k tomu konkrétní učivo. Tak aby prostě to ladilo s těmi výstupy těch kompetencí. K tomu se ještě dostaneme. Já ukážu konkrétní příklady, ono se teoreticky o tom dost těžko hovoří. Takže. Začnu uvádět konkrétní příklady, které mám vyzkoušené, které s žáky realizuju a které dávají smysl i těm žákům, protože samozřejmě, než jsem si nachystala tady tento webinář, tak jsem to probírala se svými žáky na střední škole a reflektovali jsme i zkušenosti žáků ze základní školy, protože oni všichni tou základní školou předtím prošli. Takže jedním z takových výstupů, který si myslím, že je. Ideální využívat jsou vzdělávací hry. Já vám tady ukazuju stránku, kterou znám už velmi dlouho. Vy ji budete mít samozřejmě v těch odkazech. A toto jsou tzv. výukové hry. Tato hra je koncipovaná na 40 minut výuky, kdy ten žák prostě, když do ní vstoupí, tak střebává vzdělávací obsahy. Cesta do minulosti je vlastně takový průlet geologickými érami vývoje života na Zemi. Pozor, povodeň je spíš ekologicky orientovaná nebo environmentálně orientovaná hra, vzdělávací samozřejmě, která je zaměřená na uchování vody v krajině. No a pak tam máme putování vesmírem, to je spíš pro fyzikáře, ale samozřejmě i někdo z nás to může mít začleněné i do učiva přírodopisu. Takže to, abychom si uvědomili, No a když si ten žák vlastně zahraje tu vzdělávací hru, tak získá tedy vědomosti do přírodopisu, nicméně získá i jakési dovednosti do oblasti informatiky. A teď jde o to, abychom dokázali z těch teoretických podkladů zjistit, v jaké té oblasti je bude rozvíjet. Takže já vám ukážu teď jeden z úkolů, který po zahrání si této hry, kromě toho, že se z zeptám na data, fakta, informace z oblasti přírodopisu, tak se jich také zeptám na to, jakým způsobem vlastně, jaký algoritmus, jaké krokování tato hra používá a jak tato hra funguje. Většina žáků mi v tuto chvíli na základní škole velmi rychle porozumí, protože oni znají počítačové hry, ale neznají samozřejmě ty vzdělávací, že? Takže když jim dáte za úkol vytvořit takové schémátko, tedy algoritmus, ve kterém oni popíší, jak ta hra probíhala, to znamená první kolo, po něm byla otázka mohli zvolit odpověď jedna, nebo odpověď 2, nebo odpověď tři, ale v každém případě se vždycky vrátili všichni stejným způsobem do toho druhého kola. jejich odpovědi byly zhodnoceny, byly jim načteny body, udělali, začali plnit druhé kolo vzdělávací, kde zase odpovídali na nějaké přírodovědné otázky a opět měli možnost zvolit odpověď jedna, 2 nebo tři, napsalo jim to body a zase se posunuli všichni úplně stejným způsobem do třetího kola, bez ohledu na to, jakým způsobem odpověděli na ty otázky v kole předchozím. Toto schéma byli žáci opravdu schopni v krátké diskuzi v kolektivu v devátém ročníku si vytvořit sami. A když se vlastně podíváte na to, tak co, co tím tady tímto naplňovali, tak já teď přečtu přesné výstupy té digitální kompetence. Vytvoří algoritmizační diagram této hry, což je vlastně výstup do dat, informací a modelování. Vytvoří. Nastaví si vhodné zobrazení už předtím, než tu hru začne hrát, tak se vlastně musel zabývat tím, na jakém zařízení tu hru hraje, jestli ji bude hrát nebo plnit na počítači, tabletu, notebooku nebo svém mobilním telefonu. Po každé je tam trošičku jiné nastavení. Musel si tomu vlastně tu hru přizpůsobit, aby dokázal přičíst otázky, odpovědi, dokázal využít tlačítka, která tam jsou a tak dále. Takže vlastně přitom také realizoval tu kompetenci, že ovládá různá zařízení a využívá je při učení. Úkolem pro žáky bylo, aby si tuto hru zahráli minimálně dvakrát a pokaždé na jiném zařízení. Takže jednou třeba na školním počítači a jednou na svém mobilním telefonu. V podstatě opravdu nejde o nic nového. Je třeba jenom ty žáky upozornit na to, aby přemýšleli o těch modelech, o tom krokování, o tom, jak vlastně byla třeba tato hra vytvořena a jestli by sami na základě svých vědomostí přírodopisu nedokázali vytvořit podobnou hru. Třeba kratší, na kratší čas, dejme tomu s dvěma nebo třemi koly. A oni samozřejmě se hned začnou tvářit, že ano. A v okamžiku, kdy jim to zadáte, tak v podstatě bez použití Žádných speciálních programů jsou schopni takovouhle hru vytvořit úplně jednoduše krokováním dokonce i v textovém programu. Jo. Takže není to nijak složité a my tím vlastně zjistíme nebo upozorníme toho žáka, aby si uvědomil, co už umí, co už ovládá, co už zná. Tak Další přístup, který nebo další možnost, kterou můžeme využívat a zase se propojit s informatiky, s informatiky a domluvit se na tom, jaké kompetence tím budeme rozvíjet v rámci informatiky, a my víme zase, jaké budeme rozvíjet v rámci přírodopisu, je využití právě různých encyklopedií, atlasů, klíčů a tak dále. Já jsem tady jako příklad vzala Biolib, Mezinárodní encyklopedii rostlin, hub a živočichů která samozřejmě nám poslouží ve výuce přírodopisu, to je úplně jasné. Můžeme přes taxony anebo přes obrázky žáky seznámit s jednotlivými organismy. Samozřejmě ideální je to venku, ale ne všechno můžeme venku vidět, když se vlastně ven vydáme s těmi žáky. Takže Jednak je tam teda ten přínos do toho přírodopisu. V období distanční výuky jsem třeba tady tento web hodně využívala, že jsem tam žákům zadávala plnění různých úkolů. A Tady můžeme naplnit třeba u těchto opravdu přírodně orientovaných webových stránek, třeba ten cíl, že žák vysvětlí účel informačního systému a identifikuje jedno, jeho jednotlivé prvky a vztahy mezi nimi, protože právě když bude ten žák schopen se podívat na strukturu tady této encyklopedie, tak bude schopen také povyprávět, k jakému účelu slouží. Když se na to podíváme ještě hlouběji, tak právě tady tento web nebo tato encyklopedie poskytuje tomu žákovi možnost se také aktivně zapojit. To znamená nejenom pasivně přijímat informace, zpracovávat a potom samozřejmě, ale také uvést zdroj těch informací. To je třeba žákům připomínat, ale mohou se také zapojit do toho, že budou do tohoto webu přispívat, protože tato encyklopedie slouží k mapování pomocí právě mapovacích systémů, jak vidíte tady dole, kde vlastně žák, pokud najde nějaký organismus, vyfotografuje ho, odešle tu fotografii podle pokynu právě na těch webových stránkách, tak vyčká na ověření recenzentem, jestli opravdu nafotil správný organismus. Předpokládám, že všichni, co vyučujeme přírodopis, si uvědomujeme, že nafotit organismus tak, aby byl rozpoznatelný a identifikovatelný, není úplně jednoduché, že musí být samozřejmě nafoceny rozlišovací znaky. Samozřejmě pokud budeme fotografovat jelena anebo psa, tak to je celkem jednoduché, ale v okamžiku, kdy budeme fotografovat nějaké druhých mizů nebo oboživelníků nebo ryby, po případě i rostliny, houby, tak samozřejmě je třeba nafotit rozlišovací znaky, takže tím ten žák prohlubuje jednak svoji znalost přírodopisu, ale samozřejmě potom také svoji, svoje digitální kompetence tím, že vlastně musí tady tato data, která získal v obrazové vizuální podobě nějakým způsobem zpracovat, odeslat, musí vyčkat na to, až budou vyhodnoceny a potom třeba může sledovat, jakým způsobem jsou umístěny na na tady tomhletom atlase. Tady se dá ukázat ještě další z věcí, čím můžeme prohlubovat vlastně to digitální přemýšlení a myšlení žáků, že vlastně můžeme upozornit na to, že většina těch webových stránek, atlasů a tak dále má nějakou strukturu, že se do ní dá dostat přes tu mapu stránek a Žáci se mě velice často ptají, proč některé weby jsou třeba hodně členěné do dvou, tří různých e, krokování a některé jsou vlastně jako kdyby rolovací. Tak předpokládám, že už asi většina z vás taky na to přišla, že většina těch stránek se v současné době snaží m, být hodně rolovací, protože v. Většina z nás je otevírá prostřednictvím mobilních telefonů a tam prostě se nám pohodlněji roluje směrem dolů, než abychom nějakým složitým pavoučkem, systémem se proklikávali k jednotlivým oblastem a v rámci toho meníčka toho atlasu nebo té encyklopedie. Ale samozřejmě, pokud s nimi pracujeme na webových stránk, pokud s nimi pracujeme přes počítač, tak je pro nás zase pohodlnější, když tam někde nahoře mám lištu s jednotlivými odkazy, přes které se můžu propracovat k tomu, co zrovna chci a nemusím si prohlížet úplně všechno. A právě i je dobré fajn žáky ve přemýšlení o tom, pro jaké zařízení jsou jednotlivé stránky vytvářeny a jakým způsobem to potom funguje. Upozorňuji, že nejsem informatik, takže vlastně ty věci, které teď sděluju, tak je třeba opravdu prodiskutovat potom s tím informatikem a propojit je právě do té správné terminologie, aby to, aby to fungovalo potom, aby to mělo ty správné efekty, které tam mají být. Tak, myslím si, že už takovým, vrcholem, který je pro práci v přírodopisu a zároveň rozvíjení digitální kompetence je, pokud si vlastně žáci vytvoří nějaký vlastní školní nebo třídní web, webové stránky. Dneska je obrovské množství možností a v souvislosti třeba s využíváním Office 365 Teamsu, sdílení různých informací, tak to v podstatě ani nemusí být vysloveně nějaký takový atlas nebo encyklopedie. Můžeme opravdu data a informace sdílet i v jiném prostředí, takže to už je potom na vás, jakým způsobem k tomu máte vztah a zapojíte se do toho. Ale mně třeba připadalo velice vhodné rozvíjet tady tyto kompetence u žáků tím, že jsme zřídili jakýsi fotoatlas e, přírody našeho okolí, kam, který teda vytvořili žáci, vkládali a dodnes ještě do něj vkládají informace. Tady tyto stránky, můžete si je prohlédnout, ale jsou už velmi zastaralé, protože vznikly před 20 lety. A vzhledem tomu, že do ní žáci stále ještě přispívají, tak e, by byla škoda je jako kdyby zničit nebo zlikvidovat, znepřístupnit. Na druhou stranu, žáci už si vytvářejí v nových, modernějších systémech nějaké další nové, ale tady tyhle byly zřízeny tak, že vlastně tam si ty veškeré věci dělali žáci sami. To znamená, veškerou strukturu, design, zhled, nahrávání fotek, všechno tam prostě fungovalo relativně složitým způsobem. Dneska jsou na to různé. Technologie, které žáci využívají, ale tady se asi naužili, naučili nejvíc. Takže myslím si, že i to by stálo za to vrátit se jako kdyby k těm počátkům toho internetu a udělat si něco takového, kam si žáci vloží nějaké výukové materiály, informace, vzájemně je budou sdílet, budou si je poskytovat, posílat si odkazy, ještě jako kdyby trošku postaru a vyzkouší si tím vytvoření třeba nějaké encyklopedie nebo atlasu. A zase samozřejmě to naplňujeme těmi vzdělávacími obsahy toho přírodopisu. To znamená všechny fotografie, všechna data, všechny informace, jsou od žáku, ne, Nic neodebíráme z internetu odinut, nepoužíváme cizí fotografie a samozřejmě, pokud používáme zdroje informací, tak je tam vždycky vypíšeme. Tady bývají nejčastějším zdrojem informací učebnice, takže to už tam mají třeba žáci tu citaci přednastavenou, aby ji mohli vždycky jenom použít, ale pokud použijí jakoukoliv jinou další, tak musí správně uvést bibliografické údaje a ocitovat, protože etika na internetu je velice důležitá a využívání obsahů, které jsme si nespracovali sami, je třeba potom dokladovat právě těmi citacemi. Další, nebo chtěla bych vás upozornit, možná znáte, nebo asi většina znáte, upozornit na ještě další projekty, které v souvislosti i s přírodopisem, ale zároveň i s informatikou, mohou rozvíjet podporovat rozvoj digitálního myšlení žáků. Je to celkem známý projekt Neskreslená věda, který je vhodný využívat pro druhý stupeň základní školy, ale i střední školy. Já jsem tady teda vytáhla vlastně odkazy na videa, která se zabývají problematikou té digitalizace nebo té digitální problematikou. Nicméně, vy si můžete samozřejmě tam využít potom ty přírodovědné, ale zase i když budeme používat třeba, já nevím, tady ty včely a nebo se podíváme na další jakékoliv jiné přírodovědně zaměřené videa, tak chci upozornit, že tady mají vždycky k tomu připravené metodické listy, což je úplně ideální, a je fajn, když využíváme video ve výuce, tak vlastně ho využívat nejenom třeba jako motivační prvek, protože tady je to, to jsou 12-minutová videa a to by jako motivační prvek bylo celkem dost dlouhé a zabralo by nám to hodně prostoru. Ono jsou totiž spíš výuková ta videa a pokud používáme videa výuková, tak je fajn buď žákům dát dopředu otázky, na které by si měli právě prostřednictvím uh, obsahu toho videa odpovědět, anebo je nechat zhlédnout video, upozornit je, aby si dělali poznámky a následně potom uh, videu jim položit teda ty otázky, na které by oni mohli odpovědět. Tady bych vám žele doporučila právě ve čtvrté řadě. To video, které se jmenuje Algoritmy, protože oni většinou kolegové říkají: No, ale do kterého předmětu to je? Tak to je asi matematika, ale ona to vůbec není matematika. Ono je to prostě do jakéhokoliv předmětu, protože algoritmus je opravdu postup, přesný postup přemýšlení o určitém problému nebo řešení určitého problému. A to využíváme úplně ve všech předmětech, nejenom v přírodovědných, nejenom v matematice, nejenom. Uh, tady v těchto, ale samozřejmě třeba i ve společenskovědních předmětech, takže i tam se to dá využít. Další ukázkou toho, jak vlastně rozvíjet ty digitální kompetence, je i taková úplně běžná práce s klíči k určování jakýchkoliv organismů, které máme, protože i tam vlastně probíhá jakýsi algoritmus. Tady používáme klíč, který už je dán, který je vypracován. Vidíte, že to mám od organizace rezekvítek a používáme ho třeba k určování bezobratlých, půdních bezobratlých, vodních bezobratlých, ale stejné klíče jsou pro určování dalších organismů, a přestože tady nepoužíváme žádnou konkrétní digitální technologii, tak vlastně používáme digitální myšlení, protože je to zase, jsou tam vždycky dvě cesty. Jedna cesta, ano, když něco platí, druhá cesta, když něco neplatí. A oběma těma cestama se nějakým způsobem dopracujeme k cíli. A vlastně tady toto digitální přemýšlení je velice důležité u těch žáků přemýšle, rozvíjet a jenom je na to prostě tady upozornit. A v okamžiku, kdy oni využijí tento klíč, tak třeba dát jim stejným způsobem zpracovat nějaké jiné učivo. To znamená nějaké jiné výstupy. Dejme tomu třeba rostliny. Stačí jenom část. Je třeba si to samozřejmě vždycky trošičku připravit, nehodit ty žáky úplně do vody. A my si za chvíličku ukážeme, jak ty cesty k tomu krokování nebo k té algoritmizaci mohou vést jednodušším způsobem, než tady takto rozvětveně. Další z takových možností je to, co samozřejmě všichni používáte. Tady tuto, toto schéma vytvořili žáci, byli to žáci devátého ročníku základní školy a zase je to o rozvoji nejenom vědomostí přírodovědných nebo přírodopisných, ale je to také o rozvoji vlastně toho digitálního přemýšlení, protože jestliže oni vytvoří nějaké schéma, které má logickou strukturu, tak je samozřejmě velmi dobře využitelné právě pro tento rozvoj, ale musíme jim to připomenout. Tady v tomto schématku, jak asi jste předpokládám všichni učitelé přírodopisu, tak si uvědomujete, že každá barva, dokonce i každý tvar, každá šípka, každé spojení má svůj smysl. Jo? A to je velice důležité si uvědomit, že toto to, to prostě není úplně jednoduchá myšlenková mapa, ale že už je to vlastně taková struktura, která je velmi propojená a musí dávat smysl. A jedna z věcí je ji vytvořit, a jiná z věcí je její interpretovat. To znamená, Skupina žáků ji vytvoří a jiná skupina žáků ji interpretuje. A zase v tu chvíli se rozvíjí to digitální myšlení těch žáků, ty jejich digitální kompetence, protože to je vlastně typické krokování, jako kdyby připravovali nějaký program. Tak, takže to je další ukázka, jakým způsobem to rozvíjet. A tady ukážu to jednoduché krokování zase na učivu přírodopisu. Asi všichni víme, že buňky se skládají do tkání, ty do orgánů, ty do soustav a pak teprve vznikne celý organismus. Vidíte, že to krokování je velice jednoduché. Máme tam šipky směrem doprava, ale jedna velká šipka vede i směrem doleva. Opět, to znamená směrem k rozkladu. Opět tady vlastně toto schémátko vytvořili žáci na základě nějaké znalosti na základě konkrétního výstupu v přírodopisu v devátém ročníku. No, a tady vidíme, jak dokázali potom vytvářet ještě další, rozšířenější informaci tady k tomuto, zase teď už teda s použitím zdrojů na internetu. Samozřejmě, já jsem to teda omlouvám se, nenafotila celé, protože dole jsou odkazy ještě na všechny obrázky, které byly použity v rámci vytvoření tady tohoto schémátku. A zase tam vidím jednak vědomosti z přírodopisu a jednak tam vidím krokování, které vlastně přispívá k tomu rozvoji toho digitálního myšlení, ale musím to těm žákům říct. Jo, že to tam probíhá. A opět teda, pokud jsou mezi námi někteří kolegové, kteří nevyučují přírodopis, tak tady ty křížky, to jenom znamená, že je to vykřížkované, že organismus tvořeny prokariotní buňkou, je vždycky jenom jedna buňka, nevytkáří tkáně, orgány ani, ani soustavy. Jo? Takže dává to smysl, ti žáci vlastně vytvořili takový smysluplný e, materiál, který prostě je výukový a může ho používat třeba i potom jejich učitel. Další možnost, jak vlastně z žáky rozvíjet práci s daty, je zase třeba prostřednictvím těch školních webů nebo sdílení informací mezi žáky prostřednictvím Teamsu nebo i jiných, jiných platform. Ale tady je ukázka takových badatelských listů, kdy teda žáci se vydávají do terénu, ale nemusí to být jenom zdroje z terénu. Může to být opravdu, že mohou využít zase zdroje z jiných stránek, třeba mohou použít něco z těch atlasů nebo z těch mapovacích systémů a tak dále. Ale tady se žáci vydali přímo do terénu a vlastně zpracovávali jednotlivá data. Tu tabulku, ten význam těch jednotlivých znaků v té tabulce a tak dále, to si všechno vytvořili žáci. Překvapivě se to celkem dost blíží tomu, co využívají pro své vlastně mapování Vědci, odborníci v přírodních vědách, ale tady to byl opravdu konstrukt těch žáků, kteří to vytvořili. A vidíte, že oni zpracovávali jak data textová, tak data číselná, tak obrazová. A vlastně nešlo jenom o jejich zpracování, ale šlo také o vložení těchto dat do nějakých tabulek, do nějaké vizualizace. Šlo také potom o vytvoření nějakých grafů, které už tady nemám, ale určitě i to je velmi důležité. Buď používáme grafy koláčové nebo grafy, kde se vynáší vlastně ta data do jednotlivých těch os. Určitě to dělají v matematice, protože tady tyhle ty věci jsou tam zahrnuty a my je prostě potom jenom využíváme. Ale je fajn to všecko propojit a ukázat jim, že to, co je v té tabulce, může být v koláčovém grafu a může být ještě i v jiném typu grafu. A je možné to sdílet samozřejmě potom ještě na nějaké té platformě, tak aby si to mohlo prohlédnout větší množství lidí, spolužáků, ale třeba i rodiče a, a další. No, a s tím se dá samozřejmě pracovat ještě dál. To znamená, pokud žáci získají v terénu nějaká data, nafotí nějaké fotografie nějakých organismů, tak je potom mohou zpracovávat je ještě do dalších výukových materiálů nebo propagačních materiálů. Tady vidíte, že zpracovali žáci devátého ročníku základní školy Pexeso pro děti v mateřské škole a samozřejmě i s popiskem, s nějakou informací, protože se to potom prezentovalo i rodičům. No a na druhé straně vidíte ukázku, jak to zpracovali do informačního letáčku. Máte tady z něho jenom kousek. Vidíte, že to teda bylo v rámci projektu, takže to bylo zaplaceno. Nicméně dneska tenhle ten leták obou straně barevně se dá vytisknout za pár korun na jakékoliv školní tiskárně, takže si myslím, že ti žáci mohou mít potom radost z toho výstupu i takovou, že si prostě mohou odnést tyto materiály třeba domů, pochlubit se rodičům nebo kamarádům a tak dál. Tak, chtěla bych ještě ukázat použité zdroje, upozornit na to, že je budete mít samozřejmě v té prezentaci, kterou vy budete mít všichni k dispozici. Takže určitě se, když pokud budete mít zájem, podívejte, co se tam, co se tam dá najít a. V podstatě si myslím, že je velice důležité si uvědomit, že všechny ty věci opravdu děláme, jenom je třeba těm žákům říct, že to, nejsou jenom, že, že to není jenom rozvíjení přírodovědných vědomostí a dovedností, ale že je to také zároveň rozvíjení právě těch informatických, potažmo té digitální kompetence. Tady máte odkazy na zdroje, které jsem použila jako ukázky, protože v tom krátkém čase toho nebylo moc možno ukázat. A doporučuji třeba i tu aplikaci Plantnet nebo některé další, které určitě také používáte. Žáci se je naučí velice rychle ovládat a uh, úžasným způsobem s nimi pracují. No, tady jsou ještě další doporučené odkazy, na kterých můžete právě s těmi žáky rozvíjet uh, jejich digitální kompetence. A úplně na posledním slajdu mám ještě ukázku algoritmizace žákovského bádání. A opět, není to moje práce. Tady toto vytvořili žáci devátého ročníku základní školy, kdy vlastně jsme se pustili do takzvané badatelské výuky. Řešili jsme tuto problematiku. Několik témat jsme vyzkoušeli se učit a naučit prostřednictvím právě badatelských přístupů. A žáci prostě přišli k tomu, že když učitel sdělí téma, tak oni si položí několik otázek, ale nesmí to být takové otázky o čemkoliv, ale víceméně opravdu k tomu tématu. Potom vyberou výzkumné otázky, protože mezi tím jim učitel sdělí cíl vyučovací hodiny a oni vyberou otázky, kterým, kterými k, té, k tomu konci té vyučovací hodiny dojdou k tomu cíli, pak si připraví plán výzkumu. Pak nějakým způsobem zpracují data, která získali právě z těch různých zdrojů. Už vidíte, kolik vlastně z té digitální kompetence v tuto chvíli využíváme. Naučit se získávat data, aby to byla relevantní data, aby prostě byla správným způsobem, aby je čerpali ze správných zdrojů potom, jaké budou potřeba další pomůcky, pak ta data zpracují, pak je nějakým způsobem interpretují, samozřejmě pokud možno přesně, jasně a srozumitelně, pak by měli zjistit, kde si je dokáží ověřit, což třeba u nás v rámci výuky na základní škole bývá nejčastěji učebnice, což je v pořádku. No a pak by měli nějakým způsobem ty závěry prezentovat a to je právě ideální provádět prostřednictvím nějakých těch vizualizovaných výukových materiálů, které už jste viděli v předchozích částech. Tak, a já bych vám tímto poděkovala za pozornost a jsem vám k dispozici pro vaše dotazy. Tak, tady kolegyně píše, že má pocit, že pro žáky s minimální výstup, minimálními výstupy to bude problém ano, chápu, určitě tam nějaké problémy nastanou, potom je třeba ty obsahy jim e, patřičným způsobem přizpůsobit. Jo? To znamená, mh, oni také pracují s digitálními technologiemi, také je budou využívat pro svůj budoucí život. E, uvědomujeme si pořád, že naším cílem je připravit žáky pro to, a, aby mohli ty digitální technologie v budoucím životě smysluplně používat. To znamená, aby dokázali třeba i hlasem ovládat některá zařízení a, a tak dál. A my to prostě budeme s nimi dělat pouze e, tím způsobem, že to budeme dělat na učivu přírodopisu. Ale o nic jiného nejde než o to, co v podstatě běžně využívají. A my k tomu využijeme to učivo přírodopisu, abychom prohloubili, jednak její zájem o to učivo a jednak také e, vlastně. Ten jejich vztah třeba k tomu přírodopisu. Jo? Protože když uvidí, že je zpracováno to učivo do tolika velice zajímavých aplikací a tak dál, tak se jim třeba lépe bude, bude využívat. Tak, tady je dotaz, takže do školního vzdělávacího programu přidat další kompetent? Ano. Ano, do školního vzdělávacího programu přidáváte, ale až s tou revizí informatiky, protože budete měnit vlastně i obsahy vzdělávání v dnešních informačních a komunikačních technologiích, budete to měnit na informatiku, název předmětu je informatika i vzdělávacího oboru a budete tam vlastně přidávat sedmou klíčovou kompetenci, kompetenci digitální. Další dotaz tady mám, zpracováváte herbář digitálně či tradičně lisováním a sušením rostlin. Tak, přiznám se, dávám žákům tři povinné položky zpracovat klasicky, aby si vyzkoušeli, jakým způsobem to vlastně funguje, aby se naučili dělat čtítek a tak dále. A zbytek zpracováváme digitální formou, protože třeba gymnazisti u mě musí mít 100 rostlin. A mně to připadá, že by jako plenili tu přírodu hodně intenzivně. Nemluví o tom, že my tady máme v blízkosti přírodní památky a byla bych nerada, aby mi tam vytrhali, byť v dobré víře, některé tady z těch rostlin. Já mám ještě tu výhodu, že já pracuji zároveň v muzeu regionu Valašsko, takže v případě, že se jim podaří nějaká kvalitní položka, která už dlouho nebyla nalezená, nebyla uložená v muzeu, tak oni vědí, že právě ty jejich živé položky, které vytvářejí tím lisováním, takže potom zůstanou uloženy v našem muzejním herbáři. A vlastně oni jsou tam zapsaní jako autoři, takže je to inspiruje. A potom ještě s větší dělají i ten digitální herbář. Tak, existuje nějaká online aplikace pro určování minerálu? Tak. Ptá se paní kolegyně, a já fakt taky neznám. neznám. Geologie mě osobně velmi baví, já mám teda, nemám problém s učováním, ale samozřejmě vím, že žáci mají. Určitě by to bylo fajn, kdyby něco takového existovalo a kdyby se něco takového objevili, bylo by bez vady, bychom si to mohli sdílet, protože třeba na stránkách SIPO jsou, jsou, i vlastně možnosti sdílet některé informace právě přes ten náš přírodovědný kabinet národní, takže určitě by to bylo fajn. A kdybyste něco objevili, dejte vědět nějakou publikaci k využití ICT v biologii na střední škole. No, já se přiznám, že jsem samou, že si vlastně tady všechny ty věci vytvářím v takové kombinaci s naším informatikem na střední škole, na které pracuju. On je takový hodně vstřícný, sám ještě k tomu se zabývá fyzikou, takže si rozumíme a on mě v podstatě vždycky poradí, jakým způsobem s tím pracovat já si myslím, že když si projdete ty revize informatiky pro základní školy, takže když si to trošičku povýšíte, tak tam jsou opravdu velice dobré náměty na těch stránkách revize.edu. Fakt doporučuji. Budete-li mít chviličku, proleďte to, dá se tím listovat i přes mobilní zařízení, mobilní telefon. Tady kolega říká, kompetence zpracovat laboratorní protokol na základní škole v textových programech. No, víte co? Určitě je to fajn, myslím si, že by to mohlo být zajímavé, protože se tam dají perfektním způsobem vkládat obrázky a další. Ale já jsem v tomhle staromilec, já žáky nutím, aby pěkně hulkovým písmem zpracovávali laboratorní protokoly, ale samozřejmě ty digitální jsou mnohem lepší. Ale upozorňuji, pokud by váš žák potom postoupil na univerzitu a studoval na vysoké škole jakýkoliv přírodopis nebo přírodovědně orientovaný obor, tak bude zpracovávat protokoly ručně, včetně nákresů ručních. Neznám žádný program, který by na to existoval, protože já se právě vyhýbám využívání těch aplikací a, programů a různých programů, které zjednodušují jako kdyby práci. Já vedu žáky k tomu, aby se to pokusili, byť to vypadá primitivně, udělat třeba v tom normálním textáku nebo prostřednictvím Excelu a aby to vlastně potom uložili do PDF a používali takovýmto způsobem. Vím, že to vypadá primitivně, ale oni se tím právě naučí ty základy a pochopí ty postupy. A potom oni si nějakou tu aplikaci najdou, ale já je ve školní práci nevyužívám. Tady nám kolegyně ještě doporučila, a určitě si ten čtěte taky, Plantnetu doporučila ještě Naturalist, jí e Naturalist doporučuju taky. Určitě existuje ještě skvělá webová aplikace, kterou si teď nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje, ale je na určování vážek. Viděla jsem už i nějakou anglickou na určování brouků, ta je taky dobrá. E Myslím si, že když budete pátrat, že tady tyto věci určitě velice jednoduše najdete, protože my už jsme celkem digitálně kompetentní, že jo, a opravdu, když něco hledáme, tak máme téměř vždy jistotu, že to najdeme. Obzvlášť vy, co jste třeba vybavení angličtinou a schopností komunikovat v angličtině, číst angličtině, tak najdete i spoustu aplikací právě anglických a tam potom u těch žáků rozvíjete nejenom kompetence přírodovědné, digitální, ale také ještě i ty jazykové, to znamená i tu angličtinu, protože víte, že vlastně ta angličtina je dneska skutečně jazykem vědy, že s tím nic nenaděláme. Jo, lovecvážek.cz, děkuju. Ano, ano, to je přesně ono. Takže to je ta další z těch aplikací. Tady někdo nám píše, kolegyně Pávková, že používají informace pro tvorbu knih. Tak to může být taky hezké, tam se zřejmě dají vytvářet i herbáře, takže určitě to kolegové si opište a pokud vás to zajímá, tak si samozřejmě doporučuji, abyste to využili, pokud k tomu máte vztah. Já se přiznám, že já už využívám takové množství těch různých uh, přístupů, že nějaké další už nemám moc prostor zařazovat, ale samozřejmě, kdyby byly lepší než ty mé, tak udělám výměnu. No a možná ještě taková informace, že opravdu, až budete tvořit nový školní vzdělávací program s novou informatikou, ale i s novými obsahy v rámci přírodopisu, fyziky, chemie a dalších, tak zkuste to skutečně propojit tak, aby ta, ta dotace do té nové informatiky, kde víte, že ona je navýšená. I časová dotace vlastně těch vyučovacích hodin, tak pokud budete schopni, tak se prostě po domluvě s informatikem odeberte si do přírodopisu třeba jednu hodinu týdně z těch tří, nebo nevím, kolik jich tam přesně je doporučených, tomu fakt už teď tak nerozumím přesně, protože jsem se tím nezabývala intenzivně, tak si odeberte třeba jednu do toho přírodopisu a naplňujte ty konkrétní výstupy, které se s tím informatikem domluvíte právě tím přírodopisem. Pro ty žáky to bude mít efekt, pro vás to bude mít efekt, taky se ještě něco nového doučíte, že jo, a nezakrníte, budete se dál rozvíjet a myslím si, že to bude mít prostě užitek pro všechny. Nabídnout to prostě, že to takhle půjde. Já tady toto doporučuji i učitelům dějepisu a občanské výchovy nebo výchovy k občanství, protože vlastně i tou se částečně zabývám a i tohle to jim doporučuji, protože třeba takové mapování historie obce a tak dál a na jejím základě potom propojení do celonárodních dějin, celonárodní historie nebo celosvětové historie, tak to jsou nádherné práce a ti žáci to také dokáží. Jo? Takže nejenom vlastně těma tou přírodní vědou, ale i těmi společenskými vědami, my se dá naplňovat, dají naplňovat ty digitální kompetence a proto nám nemusí ubírat potom tu časovou dotaci našich předmětů a můžeme se opravdu s tím informatikem o to podělit. On tam bude dělat tu teorii a my s žáky budeme zkoušet praktické aplikace, praktické aplikování využití těch jednotlivých postupů, přístupů, které on je naučí nebo s nimi probere. Tak. Jo, tady máme hodně takové přírodovědné záležitosti. Kolegyně píše, že vytváří herbář o deseti rostlinách a e ptá se, jestli můžeme brát jako digitální kompetenci vytvoření tabulky. Určitě, jo? protože už jen to, když oni zpracují data do nějaké tabulky, tak samozřejmě je to rozvíjení digitální kompetence. Vy se ale musíte podívat na to, které části té digitální kompetence. Ideální je podívat se přímo do toho učiva a do těch výstupů. To znamená, vy byste byla v té oblasti data, informace a modelování v tuto chvíli a tím byste opravdu naplňovala nějakou část. Neříkám, že plnohodnotně a na 100%, ale prostě pokročila byste o krůček dál, že by ti žáci se uh, naučili něco zpracovávat do tabulek, jo? Jo, jo. Tady uh, kolegyně píše o tvorbě QR kódu. Uh, to se přiznám tomu, nerozumím a neumím to, ale vím, že naši žáci to využívají a že je to velice zajímavé a že s tím dělali i nějaký celkem dost rozsáhlý projekt. Takže kdo tady tomu toho víte, ovládáte, rozumíte, tak protože jak je to velice atraktivní a když pod to ukryjete nějaká data a informace z přírodopisu, tak samozřejmě to musí být úplně ideální. Jo? Tak ano, máme tady odkaz na badatele.cz určitě taky doporučuju, tam se také rozvíjí tady tyto, tyto kompetence velice významným způsobem. Takže děkujeme paní kolegyni za ten odkaz. Tady máme dotaz. Učím přírodopis i informatiku. No tak to je úplně ideální. Momentálně z žáky šesté třídy kreslíme v malování rostlinou buňku. To je nádherné. přírodopise probíráme jak, a pak ji kopírujeme do Wordu, kde se učíme vkládat textová pole. Výborně. Jo? Takže to je perfektní tip a moc děkujeme paní kolegyni Dohnalové, protože to si myslím, že to je přesně ono. To je ta krásná práce. Nevyužívat už přímo hotovou aplikaci, ale opravdu naučit se ty základy, jak nějakým způsobem Třeba i vlastní kresbu, nebo dejme tomu i schéma, které třeba stáhneme z internetu, ale přiznáme ho, to znamená, dáme tam ten odkaz. Tak jak vlastně potom dál použít, doplňovat to, pracovat s tím, to je přesně ono, to je smysluplné. Tak se ty kompetence rozvíjí, protože ten žák opravdu jde, jak kdyby. Víte, to je ta abeceda. Jak jsme se v první třídě naučili abecedu, abychom mohli jednou napsat diktát anebo román, každý podle svého, tak tady vlastně je třeba, aby oni se naučili ty jednotlivé kroky, ti žáci, aby si je osvojili, aby jim připadali samozřejmé a aby je používali pro své učení, nejenom pro hraní počítačových her nebo vyhledávání legrácek. A nebo pro vkládání fotek na Instagram a jejich úpravu přes různé filtry, které mají ve svých mobilech, ale aby prostě s tím dokázali pracovat směrem k tomu svému vzdělávání, tomu svému obohacení a aby my jsme dali najevo, že to chceme používat taky, že to má smysl, že to funguje. Tak, tady máme doporučení od kolegyně pro digitální herbář. Určitě je to fajn, když vlastně se to potom dá někde vystavit, takže ta digitální nástěnka je úplně ideální. Jinak děkuji všem za ta poděkování, která tam píšete. A pokud teda už nebude žádná otázka, tak já bych vám v tuto chvíli poděkovala. Popřála vám hodně úspěchu při vytváření digitálních obsahů v rámci přírodopisu a při budování digitální kompetence v myslích vašich žáků. A samozřejmě, pokud cokoliv dalšího najdete nebo objevíte, tak je fajn to nějakým způsobem společně sdílet. A znovu říkám, přes ty stránky SIPO se dostanete určitě i do prostředí, kde se dají některé věci sdílet. Když se tam proklikáte, nedokážu teď přesně říct, jak se jestli se to jmenuje Inspiromat, nevím přesně, jo, ale pískoviště se to jmenuje, ten, ten projekt. Takže přes ten projekt se dají také nazdílet některé informace a zase se podívat, co tam sdílejí ostatní. Takže mnohokrát vám děkuji, přeji vám pěkný zbytek večera a budu se těšit někdy zase na shledanou.